Takže zatím bod Héža za kouli, za osmé místo v kouli. Bod vypadá to na Stráského v dálce a čtyři bodíky Jany Novotné za 5710 bodů a páté místo v sedmi boji do Rostenek. Ale ještě tam nějaká želízka v ohni samozřejmě máme. Probíhá disk do Rostenek, běží dálka do Rostenců. Tam už to půjde ale opravdu do finiše. Začaly šesté pokusy, Stráský 6,94, takže Vilém Stráský po sérii 707, 704, 685, 701, 688 a 694, osmé místo za 707 cm. A pro zajímavost, vítr v zádech u něj 1,2, 1,1, 1,9, 1,4, 1,3 a 0,6. Tak a tady už se chystá stovka do Rostenek, finále. Na startu odprava Mizgin Ájová Turecko, Judith Golová Švýcarsko, Zainab Dosová Itálie, Gina Akpe Moses Irsko, Ingvild Mindsetová Norsko, Kešia Kvadvová Německo, Klaudia Adamková Polsko a Patricia van der Wecken Lucembursko. Favoritka číslo 1, dráha 6, Kešia Kvadvová 11.48. Tam jsme viděli van der Weckenovou z Lucemburska úplně vlevo. Takže Kvadvová 11.48 z těch, co jsou, protože tam není ani Arménka Čilojanová, která běží jenom dvoustovku, ani naše Nikola Bendová, která je třetí v Evropě za 11.57. Italka Cajna Dosová, tady je Ingvild Mindsetová, která se představila, a vedle ní Kešia Kvadvová. Tohle je favoritka číslo 1. Kvadvová je na startu, Zainab Dosová z Itálie na startu za 11.63. Pak je tady Ingvild Mindsetová za 11.65. Judith Golová za 11.70. A Klaudia Adamková za 11.75. Takže to bychom mohli takhle ve stručnosti říci, že se nám v podstatě vykrystalizovala favoritka číslo 1, Kešia Kvadvová z Německa v šesté dráze, a pak natěsno Dosová z Itálie v dráze číslo 3, Mindsetová z Norska v dráze číslo 5, Golová Švýcarsko v dráze číslo 2. Kvadvová už se dostává na vedoucí pozici, je to tam, a dále tam byly Irka Akpe Mousesová a Itálka Dosová. Tak jsem to viděl. Kvadvová je zlatá, je dorosteneckou mistryní Evropy. A o stříbro a bronz bojovali Akpe Mousesová z Irska, tu bych typoval na druhé místo, a Itálka Dosová na místě třetím. A asi nemusím dodávat, že ty prvá tři místa obsadili závodnice tmavé nebo tmavší pleti. To jste viděli sami. Takže Kešia Kvadvová, jednička evropského pořadí, která 25. června před 14 dny běžela Mannheimu 11.48, se stává dorosteneckou mistryní Evropy. Stříbro pro Irku Ginu Akpe Mousesovou a bronz pro Italku Zainab Dosovou. Polka Klaudia Adamková tam sice také pózuje se státní vlajkou, ale já mám pocit, že
se tam do té trojice medailistek nevyšla. Ale být. Je to tak? Takže Zainab Dosová vypadla. Akpe Moses je druhá, to jsem viděl dobře, ale tam jsem přehodil druhé, třetí místo, no bylo to o setinu. Takže Klaudia Adamková na třetím místě. 11.76 pro vítěznou Němku. No, tam by i Nikola Bendová měla svou šanci, ale my jí budeme věřit na té dvojnásobné trati, pro kterou se rozhodla, že bude soustředovat pozornost jenom a právě na ni. Takže zlato pro Německo, stříbro pro Irsko, bronz pro Polsko. Máme další medaily a